Dostal jsem se do nemocnice, protože jsem se celý osypal a měl jsem to na loktech, na kolenou a nevěděl jsem si s tím rady. Když jsem do nemocnice přišel, tak ani tam mi lékaři hned z počátku neřekli přesně, o co jde, přestože jsem věděl a diagnózu mi potvrdili. Používali jsme na léčení různé prostředky a ze začátku to byly masti na základě téru, byly to různé koupele a také jsme používali ozařování horským slunkem. Největší zastání mám ve své rodině. Jsem ženatý, mám dvě děti a nikomu to nevadí. Rovněž mám 4 sourozence, u žádného se psoriáza neobjevila, neměli to ani mi rodiče. Mám taky spoustu přátel a nikdo se mě neptá, co to mám, jak ta moje kůže vypadá. Každý se zajímá jenom o to, jaký jsem člověk a vůbec mi to nevadí. Velké zastání při své chorobě mám také v naší asociaci psoriatiků, kde jsou stejně postižení lidé a vždycky se bavíme jenom o tom, co kdo dělá, jak rostou děti, jací jsou vnuci, kdo má jaké záliby a maximálně o tom, jak komu který přípravek prospívá, ale nikdy se nebavíme o tom, že má někdo horší psoriázu nebo lepší psoriázu. Myslím si, že to je to důležité, že tady se scházejí lidé se stejným postižením